Pojď, pojď, pojď. Pojď, pojď. Jeď, Ludvo, jeď, jeď. Jedu, Mázo, dupej do toho. Davide, neflákej to. Pojď, pojď. Jedu, Dané, pěkně. Pěkně to vál. Jedu, Tome, jeď, jeď. Tady budu, jo? Jo. Bárte, vál ho, vál ho. Jedu, jedu. Pojď, pojď. Pojď, pojď, pěkně. Jedu, jedu. Pěkně. Thank you.
To ještě není konec. Já pro mě, jo. Pojď, pojď, pěkně. Pěkně, pěkně. Pěkně. Jedu, jedu, Ludvo, dávej. V pohodě. Jedu, Lukáš, jedu. Jedu, Dave, jedu! Mázo, nehrb se, do prdele! Pojď, Dané, dobře! Dobře! Opak říká, a já si mít dát nebudu, je to pohodlnější. Jedu. Pěkně, pěkně, jedu.
Pojď, Dané, pěkně, jeď. Pěkně, pěkně, Tome.